Dáme parve, dneska si zahrajeme další díl hry, která ničí vaše mozkový buňky. A to je hra odstraň jednu část. Ano, přesně tak, a parve. Budu moc rád, když tady dáte like. Máme vylepšit jeho zrak. Co tak asi mám udělat, jo? Buď mám dát ty, ty brejle na ten plagát, anebo... Velmi <laughs> no neřeká, němu je nám na oči. Ale ne, to seš ty... Taka, tahle ta hra nedává vůbec smysl, jo? Pošli ho létat. Hele, není vůbec žádný problém. Zapálíme to a letí dál, jo? Nádhera, OK, tak jo. Máme postavit jeho baťoch. První, co bych ti tam určitě dal. Nejméně důležitá věc je rozhodně uniforma, protože my nechceme být v žádných uniformách. Klukovi se to úplně nelíbí, Dá, dáme knížku. A poslední dáme jídlo, protože jídlo je nejdůležitější. OK, jdeme dál. Zachraň ho. Ehm, um, rozhodně potapeckýma brýlema, jo. <laughs> Najdi lásku. Jak mám sakra na kůži s beděrama najít lásku? Tak počkej, zkusíme tam dát třeba... Hej. Co? Proč tam nemůžu dát? OK, musím tam dát tady toho komára. Kamo, když to vůbec nedává. Jo, dobrý, nasosal jsem ho. Ježíš ne, a ono to vytvoří. <laughs> Nečekaně ta letára je. <laughs> Máme pomoc streamerce. Hele, není žádný problém, jo. Takže, co by potřebovala streamerka? Určitě potřebuje světlo, že jo? Tak, nastavíme světlo. Nasadíme jí sluchátka na komp a do ruky dáme joystick. Uh, jaký ta hra má smysl? Máme na ní nasadit uh, protekci. To je Fury versus Jake Paul zítra. Tak dáme mu slepy, aby se nepo, víte? Tak, dobrý, krásně, jo. Sluší ti to, kámo. Tak, uh, máme dát dohromady popit, chápu, takže. <laughs> wow, ne, tohle to určitě půjde dolů, jo. A podívejte, ne, nevyplní to za vás samo. Já už jsem myslel, že to je tak blbý, že to za vás vyplní samo celou tu část, ale to naštěstí ne. Máme se schovat před gardema určitě pomůže tohle. Určitě pomůžou kalhoty. A co když mu to nenasadím? Stane se něco nebo nestane? OK, nestane se vůbec nic. wow! Krásná profesionální kamufláž. Schováme ovoce tak jo, tak schováme ovoce, no. Ne, ježiši, ne, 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 ne. Dobře, teď bude ještě hotná, jasně. A na nás ti na hlavu. Ok, tak jo, vybarvíme kachnu. No tak jo, kačenku teda, pardon. Tak, vybarvíme ji nádhera. Co to sakra? Jo, a zbytek to dobarví se ale na jsem se přesunul do minulého dílu, abych si připomněl, jak vlastně tam ten díl nebyl zase tak špatný. Najdi vlka. Um, on bude. Kde, kdybyste byl vlk, kde byste se schoval? Za oblohu. Wow. Ne, dobrý, tady za strom. Yes. Co tady není správně? No, já bych řekl, že tohle bude špatně, jo. On ve skutečnosti je tlustý. Dobře, není tlustý ve skutečnosti. Ve skutečnosti si jenom nevěřil a podívejte, vůbec není tlustý. Uklidněte kočku. Hele, neboj, není to Samara. Tohle to bude. Co? Proč? Proč nalazili ty vlasy? Dáma uh, pane, já, p... já, p... já občas tuhle tu hru opravdu nechápu, tak máme smazat uh, lítost, můžeme mu smazat slzy, ale tím mu nesmažíme emoce, chápete? Takže mu opravíme koloběžku, hele, bum, a je to, no přece není to pryč, neboj, nebuď traumatizovaný, všechno je v pohodě, ježíš, aha, ten nápis, máme smazat ten nápis, OK, ty <laughs> Dobře, teď mě to trošku napálilo. Jo. Měli jsme fakt smazat jenom to jedno slovo. Máme rozsvítit planetu naší, tak tím pádem smažeme tohle, ne? To je krásný zdroj, jasně, to je jednoduchý. Máme uklidnit tuto ženu. Um, já bych vás uklidnil. Jo, sakra. Ah, pardon, neovládl jsem se, ale. Ah. kámo, tady na tu hlavu, to je neskutečný, jo. To úplně miluju, tady ten stroj. Kdo ukradl vodní meloun? Hele, já bych řekl, že tohle to poprsí nepřirozený, takže, no jasně. Ha, kdo jiný to asi tak mohl být, jo? Říkejte mi, atlet předvídeč situace, 12 minus 8. Uuu, kolik by to tak asi mohlo být? 4, ne? Počkej, 12 minus 8 jsou 4, že jo? Takže, let's go, let's go, dáme pár pánové, sledujte to. Ha, <laughs> uh, dobrý, ne? Dobrý, co, co jste si mysleli? Teď pojďme na ty grills, jo? Takže, tady, tenhle ten grill bude na přední, no stoprocentně, Tenhle ten bude na Jo, tyhle, ne, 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 počkej, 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 tady na ty spodní A tenhle ten bude tady na ty, wow, nádherný jo Můžeš jít okamžitě repovat Tak, máme nakrmit Lizarda, hele, co když mu tam přidáme tu teplotu? Kaš, přidáme mu teplo, teploměr Co, ten steak? Jasně, máme ho opíct Tak, boom, a dáme ho takhle třeba, medium Chceš ho medium, rare, nebo jak ho chceš, dobře, tak mu ho opečeme úplně um, jo, takhle On se mu zkazil. On se mu skazil ten steak a tím pádem dostal to, co chtěl. Ach jo. Tahle ta hra je brutál, takže zachráňte astronauta. Hele, tady to připojíme, tady k tomu vzduchovým. Dobře, tak jo. Nejdřív tiám tohle, tohle a tohle teď připojíme sem. A je to. Je Šišmarem. Mimozemšťan ho tam no trápil. Ženěčka, musíme ti dát trošku dokupy. Takže, ještě jednou, kafe ti dáme. Tak, zapneme tě. Dobře, tentokrát úplně, jo, aby jsme s tím byli spokojení. Tak, úplně tě zapneme a trošku se nalíč a podívejte. Rázem je z ženský po nějaký chlastečce. Nádherná žena. Najdi mimozemšťana. Hele, ten plot twist bude v tom, že mimozemšťan bude v její hlavě. No, to je jasný. Jako, jestli tohle to někdo neviděl, tak už nevím, co, protože <laughs> myslela, ne, na svůj krásný dům, ale na to, jak ho podpálit. Tak jsou kočky normálně. Tak jo, co ta kočka skrývá? Hele, já bych řekl, normální člověk by si řekl, bude něco v té koule, ale ne. My jsme vycvičený z těchto těch no-brain her a něco bude mít tady. OK, tak ne, tak, tak nejsem vysvědčený. A skrývá rybu. OK, tak to byl chyták. Mám ji udělat tak, jak vypadá na fotce. Takže tady to odstraníme. Bum, krásně, a teď jak jako, jak jako na fotce, jak ti jako mám přidat dlouhý vlasy, a, co, <laughs> ok, dobrý, když to stačí, tak jo, pomož želvě vyhrát, a, takže pomůžu jí asi tak, že tady tomu odstraním tohleto, co když třeba králík nebude mít sílovou rovinku, tím pádem nebude moc vyhrát, <laughs> jo, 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 dobrý, dobrý, mám povod s autem, no, co kdybych ti třeba v garáži dal nový, yes, to je Zachraň babču. No, vzhledem k tomu, že ba pro babču si přišla kosa jak v The Sims, tak musíme... Ježíš mí dáme dědečka. To je hezký. <laughs> to je hezký. Co má tady místo toho? Ne, nic, OK. Dětku! Co si ze mě děláš srandu? Nevkroč na to. Dobře, no, tak jo. Tak já odstraním Lego a rázem bude všechno vyřešený. A ah, krásný. Vzhůru do hry, která máže mozkový buňky, takže máme sníst rychle ten korn. Asi nejrychlejší způsob bude takzvaně na sisla, tak to dáme na vrtačku a tím pádem on to sní během vteřiny. Wow. Mám se napumpovat na léto. Tak balony budou tvoje obrovský bycáky, na to nasadíme tričko a ještě ti pořádně pumpreme trený. Dobrý no, tak tričko. Výborně a pojďme to nafouknout. Ty kráso. Jak se stát za vteřinu kulturistou, tady máte podrobný návod, jo? Jediný, co k tomu potřebujete, je tahle ta mobilní hra. Ok, máme pomoct želvě vyhrát znovu. Tentokrát nemůžeme smazat start, tím pádem tady uděláme díru. Tak, ježišmarja chudák zajac. Chudák zajac, mělo je trošku líto. Máme si vyčistit zuby. K ze štětku na záchod asi, dejme tomu, že nechceš si čistit zuby. No jo, já už vím, podívejte, hle. Jelikož to vypadá jako štětka, ale když to necháme takhle, ne, tak počkej na druhou stranu. Na druhou stranu uděláme si s tou provizorní kartáč, s kterým si ome vytrhnete zuby, ani nebudete vědět, jak. <laughs> Pozor, začíná přituhovat, takže mám hodit kouly do tady toho basketového toho. Dobře, tím pádem my to uděláme jednoduše. Prostě necháme tady to závaží zmizet. Co? To by mohlo fungovat. Počkej, necháme hlavně tam ten basketový míč. Super a funguje to nádherně. Protože samozřejmě převážilo se to, známe to. No dáme pane, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, rozhodně tady zanechte like. Já jsem zase o 200 IQ lehčí a <laughs> bylo by to všechno mít se krásně. Čau, čau, čau.